Takže čau lidi, tady Seky a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude opět zase z NHL-ka. Budem hrát zase NHL-ko a teďka to bude Liberec proti Plzni. Tentokrát to bude Liberec proti Plzni. Teďka už 3 dny nevyšlo video, takže se omlouvám. A díky za 11 odběratelů. Tak jdem hrát. Liberec versus Plzeň, Škodovka. Tak, teď budeme hrát na domácím ledě. To jsem rád. A Vampla na Bully. Opět Vampla. Vampla vyhrál Bully. Kejle. Vytásek. Vytásek, Vampola. Vampola pálí, ale je to vyrážička plzeňského golmana. Vampola chce puk. Bulíš. Musí bránit. Pozor na tuto střelu, ale byla to zblokovaná střela. Birner jde do středního pásma. Birner pálí, ale je to opět vyrážička plzeňského golmana. Bulíš. Jede pro puk. Asi plzeňští dobře kombinují. Kejlek. Výborně, Kajlek. Vytásek. Je dřív u boku. Bulíš. Chtěl na ta vapula, ale nepovedlo se to. Teďka musíme opět bránit. Kajlek. Je u boku dřív. Vapula. Věrén, to byla trošku pozděná přihrávka. To neví, komu má nahrát. Zkoušit, ale toto byla napřála střela, ale toto byla chyba. Udar. Řepík má puk, Řepík pálí. Ale výborný plzeňský golman. Dobrá střela do sela. Bakoš tabulí. Martin Bakoš. Vyhrává Bulí. Šimek. Šimek pálí, ale to opět. Plzeňského golmana Beton. Výborně, teď Radivojevič získal puk. Branko Radivojevič, pálí, ale to opět zase pravý beton plzeňského golmana. Ševc. Šimek, byla dobrá sehra. A teďka výborně Radivojevič. Bakoš. Martin Bakoš, pálí, ale to byla slabší střela. A vítěz musí bránit. Šimek. Byla dobrá souhra, ale to je první zákrok za zápas Jana Lašáka. Radim Šimek. Opět to byla vyrážička. Radim Šimek. Zblokovaná střela. Jelínek. Jelínek, taky zblokovaná střela. Šimek je u kuku. Jelínek. Jelínek, dává na Plutnara. Plutnar pálí, ale toto je zase zblokovaná střela. Teďka Liberec drží plzeňské. Krenželok. Krenželok a je to zase plzeňský beton. Šimek musí bránit. Ale výborně to udělal Šimek. Šimek, pozor na tuto šanci a je to gol. Plzeň vede 1-0. Bakoš na Bully. Vyhrál Bully, Vytásek. Vytásek jede sám. Vytásek pálí, ale zase zblokovaná střela. Bakoš. Bakoš pálí. Ale je to opět beton plzeňského golmana. Ještě stihneme jednou vystřelit. A je to gól! Pár sekund před koncem! Martin Bakoš! Prostřelil plzeňského golmana. 5 sekund před koncem první třetiny. Výborně Martin Bakoš. Co to tam propasíroval ten puk a byl to podle mě mezi betony. To bylo podle mě. Má pola na Bully. To už se asi nestane žádná větší šance.
A je to 1-1 po první třetině. Zatím Liberci měli více střel. Jdeme zase hrát. Vampula opět na guli. On hlavy hrál guli, Kajíle. Toto byla špatná nahrávka, musíme se bránit. Výborný Lašák! Kajíle, pozor na tuto akce a opět výborný Lašák. Teďka výborně Jan Lašák podržel Bílý Tigry. Výborný Lašák. Pozor na toto a toto už je gól. Na toto už Lašák neměl. To byla od začátku vázování, to byla chyba Kajílka. Toto byla chyba. Jelínek na buli. Jelínek vyhrál buli, Prutnar. Ulrich. Ulrich má puk. Ulrich a byla to tyč. Krenčelok, ještě má puk. Zkoušíme Kendem, ale byla to střela mimo. To byla taky zblokovaná střela. Šimek, výborně Šimek. Neudržel puk ve středním pásmu. To je zakázané uvolnění. Bakoš na buli. Vyhrál buli. Šimek. Šimek a je to gól! Radím Šimek! A je to gól! Krásná akce. Nebo spíš pasování. Radím Šimek. Výborný gól. Opět je to 2-2. Nebo je to vyrovnaný stav. Šimek. Bakoš vyhrál guli a je to Šimek. Šimek pálí, ale je to vyrážečka plzeňského golmana. Ještě jsme u puku. Ještě jsme u puku. A je to gól! Toto je neuvěřitelný gól Martina Ševce. Teďka nachytal plzeňského golmana. Toto byl krásný gól, Martin Ševc. Šel si za bránu a nachytal plzeňského golmana. Nádherný gól. Jelínek na vůli. A Bílí Tigři se ujímají vedení. Jelínek vyhrál vůli. Lutnar. Lutnar, tam nějak vykroužil z toho. Lutnar. Výborná střela. Ale opět plzeňský beton. Lutnar udržel puk. Lutnar, je to gól! Martin Lutnar dává gól a je to 4-2. Liberec parádně obrátil toto utkání. Michal Lutnar, pardon. Bakoš na buli, teďka se Liberec rozstřílel. Bakoš opět vyhrál buli. Zatím Plzeň ani jedno buli nevyhrálo. Radivojevič, ale to byla špatná střela. Ševc, má puk? Nemá puk. Bakoš, dává na vytiska. Vytisk má puk. Martin, Jan Vytisk. Ale dal, ale byla to dobrá střela docela. A toto byla tyč a toto je gol. Branko Radivojevič zvyšuje na 5-2. Teďka Liberec druhou třetinu doslova ovládl. Branko Radivojevič. To byl gól od tyčky. Taky nádherná střela. Teďka Liberec dominuje ve druhé třetině. 8 minut. Do konce druhé třetiny. Jelinek opět vyhrál guli. Ulrich. Ulrich. Pálí, ale to. Beton plzeňského golmana. Teďka ho zkoušel zase nachytat, ale tentokrát to byl Krenčelok a musíme se bránit. Musíme se bránit, Plutnar! A toto byla výborná výražička Jana Lašáka. Jelínek. Jelínek nemá komu nahrát, tak to zkouší sám. Jelínek nedokázal vystřelit, ale ještě je u puku. Zkoušíme Kendem, ale to byla sražená střela. Ještě je Krenčelok, zkoušel, ale to už se mu nepovedlo. Petr Jelínek, vítisk. Vítisk, pálí, ale opět je to beton plzeňského golmana. Ještě Šimek udržel puk.
Martin Šibek nedokázal vystřelit. Jela radím. Tady pak mě vytíš. Kde je zakázané uvolnění. Vám pola na buli. Hrál buli, Putnár! A toto není gol! Makovský udržel puk. Ale byla to velmi dobrá střela. Mám pola na buli. Opět vyhrál buli. Ulrich. Ale opět je to. Opět je to beton plzeňského golmana. To byla zkažená nahrávka. Ulrich mohl vzít puk, ale musíme se bránit. Ulrich. To už je konec. Za chvilku je konec druhé třetiny. Ještě nemáme puk, ale je to gol. 3 sekundy před koncem druhé třetiny jsme dostali gol. To je velká škoda. Bakoš dá buli a toto se u toho moc nestane. Šimek. Konec druhé třetiny. 5-3 po druhé třetině. Bylo to 2-2, ale Liberec skvělou palbou dával na 5-2. Ale teďka ještě 3 sekundy před koncem třetiny. Plzeňský hráč snížil na 5-3. Třetí třetina. Vám pola na buli. Petr vám pola a vyhrál buli. Kajíle. Já nevím, kdo má puk. Jedou tučného pásma. Dejí to offside a je to palba. Ale nebyla moc přesná ta starána. Ten nevzal liberecký hráč puk, ale Vitásek má puk, ale toto je offside. A jdeme se být. Vitásek a Andrlich. Vitásek zatím dává. Vitásek. Dobře, Vitásek vyhrál toto. Tuto bitku. Ondřej Vitásek. Vyhrál tuto bitku. Jelínek na buli. Petr Jelínek. Vyhrál buli. Putnár. To byla špatná nahrávka, musím se bránit. Ulrich. Jede si pro puk, ale nemá puk. Já jsi taky zkoušel na ten lašák, ale teď se nenechal nachytat. Jelínek. To byla blbá nahrávka na Řepíka. Ale Řepík výborně zabojoval puk. French Hawk. Jsme mohli zachytit. Řepík. To tam plzeňští hodně nahazují. French Hawk. Jelínek. Petr Jelínek dává na French Hawk. A French Hawk zkoušel backendem, ale nepovedla se mu ta střela. Petr Jelínek zastihl nahrávku. Ještě tam udělal kličku. Petr Jelínek pálí, ale toto měl plzeňský golman ve své moci, ale byla to blbá rozehrávka. Branko Radivojevič dává gol a zvyšuje na 6-3. Toto byla chyba plzeňského golmana. Velká chyba. Branko Radivojevič už druhý gol v tomto zápase. Vám pola na buli. Vítisk. Šimek. Dává sadovkou na Vampolu. Petr Vampola dává gol! Toto byl propasírovaný puk do plzeňské bránky. Už je to 7-3. Petr Vampola. Toto byla chyba plzeňského golmana. Bakoš tabulí. Už je to 7-3. Už je to náskok 4 gol. A Bakoš vyhrál opět buli. Bakoš pálí, ale byla to rána, která byla zblokovaná, byla i zblokovaná nahrávka, Vitásek, musí bránit, Hejlek, nemá puk, ale musí bránit, teďka tam je trošku rušno před Lašákovou brankou, teďka musíme bránit, ale to byla špatná střela plzeňského hráče.
Ale výborný zákrok Jana Lašáka. Puk je v ochranné síti. Ondřej Vitásek. Byla ta bitka. Petr Jelínek. Vyhrál Bulí. Plutár. Plutár jde do útočného pásma. Plutár pálí. Ale výborný záchor kozeckého golmana. Bílý tygři Liberec. Petr Janínek na... teda Petr vám volá na Bulí. Hrál Bulí, Vítíz. Vítíz spálí, ale je to beton plzeňského golmana. Vítíz. Má puk. To nebylo offside. Zkouší backhand, nebylo to, to byla střela mimo. Šimek vyhrává puk. Šimek! Není to gol, Vavlo ještě je u puku. Petr Vavlo zkoušel opět nachytat plzeňského golmana, teďka už se to nepovede. Vidíš. Šimek, a toto byla výborná výražička. Jan Lašák, ale to, na toto už Jan Lašák nedošáhl. Tři a půl minuty do konce, stav je 7-4 pro Bílý tygři Liberec. Pro Bílý tygři Liberec. Jelínek na Bulí. Vyhrál Bulí. Plutnar. Dává na Jelínka. Jelínek. Byla zblokovaná přírávka. To nevím, kdo má půk, ale pálí. Ale výborná vyrážička. Krenčelok. Zkažená nádávka. Musíme se bránit. Ulrich. Ulrich, Plutnar. Ale výborný Jan Lašák. Jelínek dával na Krenčeloka. Krenčelok. Dává go! A toto už zvyšuje náskok na 4 góly a je to 8-4 a skoro minuta do konce a já si myslím, že tento zápas je rozhodnut. Že plzeňská Škodovka už nedá za skoro minutu 4 góly. Bakoš. Vyhrál Bulí. Plzeň zatím nevyhrála a jenom vazovají v tomto zápase. Šivek. Zkouší z dálky, ale byla to zblokovaná střela. Šest. Šest, ještě zkoušel backendem. Bakoš, zkoušel taky backendem. Ještě zkoušel nachytat pozického golmana, ale ne. Martin Bakoš. Chtěl dávat na Brankora Jojoviče, ale nepovedla se nahrávka. Musíme bránit posledních 20 sekund do konce utkání. Radim Šimek. Paráně to ubránil, Bakoš. Šest. Už jenom pálí a toto je zakázané uvolnění, ale toto už je krátká doba, aby Plzeň dala 4 góly. 6 sekund do konce a toto utkání je rozhodnuté. Bakoš na Bulí. Vyhrá Bulí, Vítisk dává ven. A toto je konec utkání. Liberec, Bílí tygři Liberec poráží plzeňskou Škodovku na domácím ledě. A tohle je pro dnešní video vše, doufám, že se vám líbilo. Odebírejte kanál, lajky, dávejte, sdílejte tohle video. Jestli byste chtěli další tyto videa, tak pište do komentářů. A tohle bude pro dnešní video všechno, takže čau.